Janovská a Petr Štěpánek. Nemůžu plat. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Já jsem si přinesl židli, heč? No, tak. Protože ona mu ji chtěla přinést ta slečna, asistentka vzadu, a Petr říkal, nepřipadá v úvahu, ano, aby mi nějaká slečna nosila. Kdyby to byl Aleš, tak ten mi musí přinést. Tak to samozřejmě. Já... Ale dáma ne. Já kdybych viděl, že přijdeš, tak už tady dávno stojí. Jo. Já si vám můžu nabídnout aspoň takhle. Dobře, my jsme se tady, omlouvám, trošku rozkecali teďko, bylo to strašně rychlý, ale... Já tady strašně vítám. My tady na začátek máme takovou videoukázku a potřeba bych ji okomentovat. Vůbec nevím, co to je. Kde se tu bereš, krásná panenko? Já jsem ten ptáček s duhovým peří. Bylo kropenaté a je stříbrné. Ano, stříbrné. Nezlob se, musela jsem se proměnit. Stříbrné vajíčko by si vzal kníže. A ty jsi opravdu chtěla, aby ho dostal já. My lorde. To oslovení není tak úplně na místě. Slyším. Smím vám říkat Henry? Bohužel jsem jenom mladší bratr. To je krásný. Tak to byli... Tak to už je hodně dávno. Já se omlouvám, nemuseli tam být tyto počty, ale střihače vyhodím. Ne, ale... ne, tak to je roztomilý takhle se vidět prostě jako dítě v podstatě ze svých začátků. No dítě, to první si nepamatuju. Představte si, že tu pohádku si Petr nepamatuje. Jako on dostane takovouhle kočku prostě, pak do náruče, nakonec jsme skončili jakože u pece někde spolu a on si to vůbec nepamatuje. No to byla chaloupka, jo, přece, takhle. Tak u pece, pohádkový pece. No, takže tak. Nesměj se. To jsi nebyl na světě ještě. Byla majíka. To už jsi byl starý. Jo. 81. No navíc, jako vůbec nám nic nezůstalo, byla by žádná. Musíte si uvědomit, že v té době já točil tak 3 pohádky za sezonu, takže já šel z jedný do druhý a A tam mě, se jenom, tam se furt mladý holky nějaký mě dávali. A já neměl čas, protože už jsem myslel dál a dál a dál. Takhle, bylo to divný, protože po mně nevěl. Tehdy. Počkej, a v roli ne? No v roli jo, ale takhle jako mimo samozřejmě, když se ocitne mladá herečka v terénu, tak ty ataky prostě, že jo, jsou v začátcích, tak... Petr po mně nevěl a to mě bylo podezřelý. Ale já měla tehdy svýho kluka, takže mě to jako netrápilo. Ale bylo to taky myslel, jestli není trošku divnej, že? Jestli není trošku divnej. Ne, nebyl jsem divnej, byl jsem normální, prosím. Ale měl jsem jiná děvčátka v Merku. No, povídej. No. Takhle, já... je to promlčení dneska už. Ano, já si říkám, že zaplať pambu, že mě je dneska tolik, kolik mě je. Protože když jsem byl v tomto věku, existoval bulvár, byl bych tam denně. Já jsem něco četl, že všichni si myslí, podle vašich rolí, že vy jste byl ten hodnej a váš bratr naopak, a přitom to bylo naopak. Jaký vy jste byl, dítko? Prýkvítko. No, ano. Dneska se tomu říká nobl, ale za mě se tomu říkalo strašný grázl. Já jsem poválečný dítě a tím pádem třeba ta třída, to nebylo ABC, my byli DE. A já jsem putoval vždycky po čtvrt roce z Ačka do Bčka, z Bčka do Cčka a takhle jsem cirkuloval. A moje první vystoupení, jakoby umělecký, bylo někdy v únoru, když jsem do školního rozhlasu musel říct, že se polepším. Čeká, co tomu předcházelo? Co tomu předcházelo? No, okay. Já byl neposeda.
Říká se tomu neposedano. Ježiš, to jsem ráda, že už se sklidnil. Já jenom pro zajímavost, moje máma, dej jí pán Bůh věčnou slávu, mě schovala žákovskou knížku, kde bylo červeným inkoustem, takovým tím školním učitelským písmem napsáno. Dnes byl hodný. To byl asi jediný zápis, ne? To byl jediný zápis, já měl dokonce dvě ty žákajdy. A měl jsem obrovskou kliku, protože můj táta byl vyhozený ze všech rakousko-uherských škol, takže školní problémy s tátou nikdy neřešený. Všecko bylo jenom s mámou. On si myslel o učitelích svoje, ten můj táta. Jo. Jo? Já rozumím, rozumím. A tak to vy asi jste byla hodná, ne? To... No, hodná. No, povídejte. Ne, jako učila jsem se dobře a šlo mi učení, to v tom problém nebyl. Ale byla jsem jako velmi taky divoký dítě. To prostě, vyrůstala jsem na vesnici a tam se hodila taška pod věšák a tradá ven prostě, na stromy, na lusky, na třešně, co bylo, aby jsme se nasvačili. No. Pamatujete si ty starý tepláky na tu gumu dole? Jo. To jo, se házelo do těch tepláků, člověk vypadal pod... Ale pak někam zales a všecko papa. Já ty tepláky mám v mizery, v představení. Takový ty, no, ty. Takový ty modrý, pěkný. Modrý. Ty, no, no, ty no, teplý. No, tak vzpomínka. Ne, takže Petr byl určitě divočejší. Vy jste byla ta hodnější. Jako, no, Já nevím, jak to lze poměřit, ale neměla jsem nějaký... Takový poznámky mě maminka neukazovala pak. Ne, tak vy jste někde říkala, že dvojka schování byla dobrá známka. Ještě. To byla dobrá ještě známka, tak to procházelo bez problémů. Ale... To byly pyšní, že jenom dvojka. Ano, ano. Že jsem prošel jako půl roku, jenom teď jsem provedl něco malýho. No tak to byste určitě neměla takhle divoký dětství, ne? Ne, neměla, já jsem byla celkem vzorná holka, já jsem asi na zlobení neměla moc času, já jsem z té vesnice dojížděla dvakrát týdně do Prahy, do toho dramatického kroužku, ale doma jsem jako vlastně si nepamatuju to dětství vůbec doma. Já si ho pamatuju hodně venku, po stromech, v přírodě, pořád jsem organizovala nějaký hry, potom jsem byla v té pubertě, tak už i divadlo a už od malička jsem chtěla být herečkou. A... Pardon, tam nebylo nic jako ještě jiného, normálnějšího? Ne, no, nic normálnějšího ne. Maminka teda nechtěla, abych se stala herečkou, ta chtěla, abych dělala něco pořádného, takže mě přihlásila na oděvní průmyslovku, protože já jsem... Uměla jste šít? Uměla? Jo. Ježišmere, já jsem si... Máme tady lidi, co se hlásili na módní a neumějí. Já si ušila i kabát, klobouk, všechno, sukni, košily, všechno. Takže já jsem jako velmi manuálně zručná, to teda na sebe musím prásknout. Mám i dokonce, teďko jsme podepisovali nějaký fotky na zájezdě a tam mě někdo přinesl fotku s Milošem Kopeckým z filmu Kauza Králík. A já říkám, ježiš, tohle to tričko, to jsem si ušila. Hele, to bylo bílý tričko, já jsem ho dala do té růžové duhy, duha, to byla barva na textil, jo? Možná si to ještě někdo pamatuje. Pak jsem ustřihla takhle čtveratej výstřih, volemovala jsem ho takovou kaničkou, kterou jsem koupila někde v Řempu a paráda, normálně to hrálo, šlo to do světa, to tričko. A to jste mohla teda zatím živit? A mohla bych se tím živit, teď už asi ne, ale kdybych tu cestu nastoupila, tak určitě jo. Co vás teda svedlo k tomu herectví? No, tak je to zábavnější určitě. Jo, to určitě. O, tak u vás se říká, že vy jste to měl jakoby naplánovaný, ale vy říkáte, že to není úplně pravda, tu hereckou jako kariéru. Herečku, ale vůbec ne. No, tak ale kam jste se podíval, tam se hrálo. No, já jsem hlavně chodil do divadla za trest. Za trest. Protože když už máma nevěděla, co se mnou, tak řekla tátovi, hele, vem ho do divadla. Takže já viděl, já nevím, 30krát nebo 40krát Furianty, Kupce Benáckýho, ale to jsem seděl u osvětlovačů, dejme tomu, jak jsou tady ty světla, tak vysoko jsem seděl takhle na takovýhle židli a 2,5 hodiny nebo 3 hodiny jsem se nesměl hnout a venku bylo hezky a mohl jsem hrát fotbal. A vy jste seděl v divadle. A já seděl v divadle a koukal jsem na představení. Takže vůbec, každý si myslí, že jsme jako kluci, že jsme furt chodili s verší pod rukou. Prdlajs. To prostě byl, já měl úplně normální dětství s tím, že to bylo trošku ostřejší dětství, protože když táta dal facku,
tak to člověk cítil i týden. On měl velkou páru. Měl. Ano, národní umělec konec konců, že... Jo, on to uměl. A vy jste dodával příležitosti? Nepřetržitě. Nepřetržitě. A když se to jako lámalo? No, když se to zvrtlo, tak kdy už to divadlo nebylo za trest? No, to se zvrtlo tady blizonko. Ano. Protože já chodil tady do Helichovky, protože tady za rohem jsme bydleli 50 let. A tam byla taková skvělá parta, kde byl prostě brácha, Jirka Štěpnička, Jorga Kotrbová, Jarda Hanzlík. No a měli jsme profesora češtiny, Láďu Novotnýho, který vedl dramatický kroužek. A my tam hráli takový veliký, krásný divadlo. A to jeviště bylo podobně veliký jako tady, kdy mě potom pozvali na nějakou besedu a já jsem nevěřil, že se tam dá hrát vůbec divadlo. Ale tam to začalo. Tam. Doopravdy tam člověk přičuch k těm šminkám a pak už to jelo jako dráha. Jo. Že jsem se nezastavil do dneška. A pak se vám začaly plíst ty partnerky herecký teda. Že jste jako si nepamatoval. To ještě ne. To jsem ještě na ně koukal. Jenom v televizi. My televizi moc neměli. Protože si vzpomeňte na to. Já jsem z generace, která vyrostla na rozhlase. Na deskách. A když někdo měl v ulici televizi, no tak jsme všichni na to chodili prostě se dívat, že se to hejbe. Že jo? Zázrak. Já. Dneska všichni čumějí na tu televizi. Místo, aby šli ven. Já nechápu tu mladou generaci. My museli všechny ty holky ukecat na Petříně. Dneska mě to doopravdy, to mě trápí, když vidím ty mladý lidi, jak mají ten mobil. Vůbec se nepodívají do očí. A furt jedou. A dokonce i přijdou do vinárny. Objednají si takhle jídlo ve dvou. Furt něco tam čuměj do toho, jedí, zaplatí a jdou pryč. My to všecko museli vychodit, ukecat. Ne, počkejte, jak jste ukecával? Různě. No. Podle typu dívky. Ale. To je proměnlivá. Přece na to nemůže být mustr. A nějaká typizace těch dívek, jakože takováhle, na tu platí tohle, na tu tohle? Mě přitahovali vždycky tak. Kdyby nám vypnuli elektřinu a skončili ty mobily, abychom věděli, jak balit. Ne, to je, kdyby vypnuli tu elektřinu, to by bylo nádherný, to se všichni domluvějí. Jo? Jo. No a tak jestli teda je nějaký tady tip pro... Ne, já někomu... prosím, já mám tady partnerku. Ano, váš slova. Ano. To bychom zavedli někam jinam. Já myslel, že to bylo kdysi. Jo, kdysi to bylo. Že kdysi, když jste ukecávali. Ale nikdy nevíš, jo. Nikdy neříkej nikdy. No, rozumím. Takže na poprvý to nic, jo. Na podruhý taky ne, když jste spolu hráli. V Růžovém Hubertovi taky. Tam vůbec jako nepřeskočila žádná jiskra. Fakt nic. A hlavně já jsem měla vždycky jako buď prvního manžela, pak druhýho manžela, teďko mám třetího manžela, ale mě, mě nikdy nenapadlo jako chtít herce. Já si říkám, ne, já nechci herce, ty jsou takový sebestředný, furt řeše, jestli jsou na Fermanu, jestli co hráli, jako i to povídání furt bylo o té práci. Jenom, a to jsem prostě nechtěla. Já jsem herce vůbec neměla ani v Merku. Nikdy jsem jako s žádným nechodila, takže... Byly jiný profese, jo, který se mi líbily třeba. Hudební skladatel, novinář nebo tak myslíte? No, třeba, no, nebo... Ale herci ne. No a kdyby herec přišel? Takže odříkaného největší krajíc, že jo. Takže pak herec přišel, povídal si se mnou u plotu při natáčení v pauze. Ale pozor. Ale ne o herectví, že jo? Ano, o vrtačkách. No pozor. Cože? Jo. Ano. O vrtačkách. No pozor. My jsme oba dva Kutilové. No a tam jsme se našli prostě. Ten dneska tady jsem Kutil. A ani ne, no tak já to můžu prásknout. My si říkáme pat a mat. Je to tak, no. A dokonce, když se nám něco povede, myslím, přestavět tak doma, tak uděláme. No moment, a teda kdo je máme lepší? Na telefonu máme zvonění taky. Ta-ta-ta. A já vím, že volá Zlatka. No.
Kdo je lepší s tou vrtačkou? No, pereme se někdy. Fakt, jo, opravdu, ale. Ano. Dneska? Jenom kdo z nás bude vrtat? Ano. No. Nech to na mě, ne, já to... Ne, ale... Jinak ti to spadlo, já to... Včera jsme zrovna vrtali, dělali jsme pod schodama, jsme dělali takový policový systém, to jsou takový ty kovový šíny, na který se pak zahákujou takový držáčky, no to si dají prkna. Takže nejdřív nemuseli navrtat ty šíny, ale pod těma schodama to je fakt složitý. A ono jako v našem věku furt tam jako ležet a klečet a vrtat, takže ty těžší kousky jsem dostala na starost já, protože jsem taková ohebnější, takže já dělala ty dírky níž. No a pak jsme nařezali prkna, položili a bylo to úžasný. Jsme se vyřádili. Ne, jako vypadáme jak blázně, ale jako jsme takový prostě, si jsme se zapatovali a zamatovali. Já vám rozumím, vrtačku budeme si hrát, no to musí být krásný. Ale on Petr nevěřil, on si myslel, že když mě tak jako se poprvé zpovídal, tak já jsem říkal, jak miluju ty hobby markety. Že to prostě, to je, pro mě to je daleko větší vzrušení, než kdyby chodila po baráku s nějakou módou. To já nesnáším, do těch kabinek chodit, půjdu na sebe rvát a pak zase zpátky. Ale ty hobby markety, tam jsme se teda shodli, že vlastně ten zájem velký máme společný. Takže pak, jste... pak jsme poznali i další zájmy. Takže vy jste tu karanténu prožili skvěle, že? Jediné, co bylo otevřené, bylo hobby markety. Nejenom to. Ale já, konečně na to. Já jsem si po dlouhých letech mohl tu dílnu uklidit. Protože my jsme vždycky přijeli prostě na poslední chvíli. Měli jsme den volna, kdy všichni měli ty víkendy a tak jako ťunťali pomalinku. My měli 24 hodin a museli jsme udělat to, co lidi dělají třeba měsíc. Ale takhle to je do dneška. No, ale je, no. A když byla ta karanténa, bylo volno. Nikdo nemohl pracovat. My konečně viděli jaro. Ne, dovedete si představit, jako když ráno skočíte za tmy do auta, jedete do ateliéru, pak jedete tamhle, pak a končíte v 11 v noci, zase ráno takhle. A tady najednou jsem viděl prostě, jak ty pupence najednou lezou, jak najednou se to rozvíjí. To je ta příroda, je něco tak nádherného. A lidi, já souhlasím. Já jsem s tím začal tady dneska. Aha, a my to neslyšeli. Jo, že ta příroda je prostě zásadní. Mě, ne, že opravdu to je, jakoby, i ty děti se mají vychovávat podle přírody, že jo. Tak je to něco podobného, jako jsem koukala celý život, jak mi rostou děti. Jak chodí, jak se učí mluvit, jak je tohle. No a teď už jim je 35 a já zase koukám, jak rostou ty vnoučata. Je fakt ta příroda je neodstranitelná. Ta si prostě dělá všechno po svým. Jo, takhle. No takhle. No jo, to pozoruju, já budu se taky vyrazit do přírody, dívat se, jak to roste. Mimochodem, ale vy chodíte na hony, nebo jste vášní? No, tam se shodnete? Už toho není tolik. Jako Aleš, který tam musí být každý týden. Já už jsem takovej trošku jaksi zabržděný, protože to první takový to nadšení a ty trofeje a všecko, to už malinko opadlo a hlavně ty priority se posunuly. Posunulo se to, ale je pravda, že prostě ta příroda, myslím teda ten les, ty zvířátka, to je nádhera. Nádhera. A ta osvěta by měla být daleko lepší, protože každý, kdo slyší myslivec, tak si myslí, že jsou to vrazi, který prostě mají samopal a všecko, co se zvedne, musí zabít. Není to tak. Bohužel nejsou predátoři velký v té přírodě, takže ten myslivec se snaží to trošku regulovat. Ale teď by to bylo na dlouhý povídání, ale užil jsem si svoje. A víte, co je zvláštní? Že když, ne, to já nestřílim, já nejsem myslivec. Ale když jsme třeba byli spolu v Jižní Africe, tak jsem se Petra ptala, jestli by teda střílel i na ty, jakoby ty, na tu velkou pětku, že on slona, vrocha, žirafu. A to on říkal, že ne. Že ne. Že tam ten lovec jako končí. A já nechápu, proč? Proč ne? Přece se střílí, jezdí se střílet do Afriky. Já vím, ale prostě když vidíte toho slona, jak kolem vás takhle kráčí to, a je to do toho nestřelila tu pět metrů, tak já prostě se před tím skláním, je to něco nevídaného. Já jsem si splnil svůj sen,
protože dostat se na safari kor pro mě, když vlastně jsme nemohli nikam jezdit, ještě brácha zdrhnul a já nevím, to nechci teď tady rozvádět, ale prostě vidět tu přírodu a vnímat to, to je pro mě, to je největší nabíječ, myslím vnitřní, jaký může být. Protože to je ta příroda, speciálně v té Africe. No. Věřím. Já jsem někde četl, vy jste se nikdy nepohádali, to znamená, ani když se berete... S kým? S bráchou? Ne, vy dva. Tak. No s bráchou asi jo, to by nebylo normální. To byly strašný rvaní. No teda ani s manželkou se nehádat není normální, ale dobře, ale nikdy jste se, ani když se perete o vrtačku, ani když řešíte společné hraní, ani kam perete na dovolenou, nikdy žádná hádka, hned víte. Ne. Ne, protože jsme se poznali... Mám skvělýho psychologa, byste potřebovali. Ale my už jsme se vyhádali v těch minulých vztazích. Jo, takhle, takže jsem se šli už unavený. Jako... A já vím, kam by to spělo. Teď to je spirála, která jede a pak už to, pak už lítá to nádobí a všecko možný. To už všecko mám za sebou. Teď to každej si to prožije. No tak někdo dřív, někdo později. Já hodně brzo. Ale hádáme se třeba v roli, to když to máme předepsaný, tak se hádat musíme samozřejmě. Ale jinak domů si to netaháte. Vůbec. Domů ne, ale tak když se učíme text. Ježíš, to jak pamatuješ, jak jsme se učili v lese černém hlubokém, ano, jsme hráli. A tam jsme hráli bratra se sestrou. A jsme se učili text a oni začnou vzpomínat prostě balení na nějaký chatě věci a začnou vzpomínat na dětství a on začne tý ségře, on je truhlář, ona vysokoškolská profesorka. A on jí začne vyčítat, jaká byla Dorota, že měla jednoho kluka za druhým a začnou se hádat, ale opravdu hádat v tom textu A on říkal, ty když jsi udělal chlapa, tak ty tvoje stehna nešly stáhnout ani chrtězama. Já jsem říkala, drž zobách, ty kretene. A byla to hádka jako drsná. Nailbuild tu hru. A takže ve chvíli, kdy Petr, když jsme se do sebe pustili při učení toho textu, opakovali jsme si text, nebo učili, to už se nepamatuju. Doma byl podzim. Na září otevřený dveře v okna a já ve chvíli, kdy Petr říká, zavři zobák, tak já jsem říkala, zavři terasu! Protože to byl vnitroblok. To je fakt nebezpečný. A tam najednou bylo hrobový ticho. Tam už viděli ty řetězy na pěstech. Takže jsme si říkali, aha, to je první a všichni budou říkat, a už jsou v sobě. A už se rozvádějí. A už jedou. A druhý den jsme si to všichni přečetli v novinách. No, možná, že z toho to vyplynulo. No, no a tak první film nic, druhý film nic. Takže až Ordinace v růžové zahradě vás dala dohromady? Představte si, že jo. Právě to... Povídání u toho plotu, bylo to v Poděbradech. No, nebylo to jenom u toho plotu. Nebo jenom, ale bylo to v pauze, v čekání na záběr, ale to už jsme spolu asi 2 roky natáčeli. Najednou vlastně jsem říkala, to je co zajímavý. Herec a on si dokáže povídat. Herec může být? I herec může být. On to jako dobrý, no a už to bylo. Vidíš, tady mě se jenom líbí, že to jako vyvrací vlastně to klišé, že tyhle ty plochý seriály nic nepřináší. Já jsem to chtěl říct. No, mně se to líbí. Jako jsi konečně přišel na to, k čemu je Ordinace v růžové zahradě. No, přesně. Jako, i kdyby, já si myslím, že i kdyby prostě dokázala Ordinace v růžové zahradě jenom toto, no. Což dokázala samozřejmě toho mnohem víc, ale tak si myslím, že to je přece jako strašně hezký, ne? To je krásný. No vám ještě poskytla jednu příležit. No to ne. No prosím. Smutný bylo, že jediný člověk se pokusil zatleskat. Možná tleskala tý zkušební svatbě, protože vy jste si v seriálu zkusili se vzít, že jo, nebo? Ježiš, víte, svatbě? Kolikrát já už se ženil. Ne, no, já taky jako, moc krát. Myslím, jako filmově. Já myslím, že každý 3krát, ne? Jo, takhle. Ne, ale jo. Jako ve filmu, nebo v inscenaci. To, já to je nějaká tabulka herců, který jsou nejčastěji ženatý nebo vdaný? No, Weinlich byl. No jo, v životě, já myslím jako z herců, jestli jako, že... Ne, to se nevědí, nikdo nepočítá. To nikdo jako nepočítá. No. Jste říkali, jestli vím, kolikrát jste byl, tak jsem čekal, že si vzpomenete.
No, ne. No, ale v ordinaci vy dva jste se brali. Ano, brali. A tak jsme pak vlastně časem to zhodnotili, že to byla taková asi generálka. No a tu naši opravdovou svatbu. Protože tu opravdovou svatbu se nám podařilo utajit, tak bulvár použil fotky z ordinace. Tak? No, kde by je vzal? Ježíš, to je vtipný. Krásný. To je vtipný. A vy jste ten romantik, to se o vás říká, i vaše žena to o vás říká, a gentleman. A ta žádost o ruku, to proběhlo prý někde exoticky. Ano. Ano. No, to bylo právě v té Africe. To bylo v Keni. V Keni. O půlnoci, o Silvestra, kdy Zlatka měla bohužel 40 horečku. Ale to já mívám často, když je taková prudká změna teplot, tak prostě ta moje imunita se setřepe a reaguje, takže mám 2 dny horečky, než se to jako sklidní, než si to jako tu horečku srazím. No a zrovna to vyšlo na toho Silvestra, takže... Takže jste měla 40, to už je člověk takový... Já už jsem říkala, musím vydržet do půlnoci. Do půlnoci, když už teda mám tak velký zážitek být teda v Keni na Silvestra, tak to vydržím teda. No a Petr teda tak tam popíjel a najednou, takhle jak sedím u toho stolu, najednou on spadne na zem, na kolena a já říkám, Ježiš, ten přebral teda. To teda, tak to nevím, jak to dopadne, já ho z té horečce asi neodnesu. Ale v tom on fakt jako romanticky vytáhl tu krabičku a tak jako nabídl ten prsten, a jestli si ho chci vzít, no. Ale nevím, přisuzuju to možná té horečce, řekla jsem ano, no. Teď zatleskejte. Ty je nutíš tleskat, když tam má 40 horečky a neví o sobě a řekne ano? Ne, přece tleskám jenom tomu, že jsou pořád takový příběhy, že jsou příběhy toho, že muž pokleká i po třetí ve svém životě. Teď už nemůžu klečet. Já mám dělaný kolena, víš, železný. To se nesmí. Takže ale potom proběhla svatba? Svatba proběhla. A kam jste jeli na líbánky? Jo, jedím. Do Panamy. Jeli jsme do Panamy, ale nebyly to líbánky. Ta dovolená byla plánovaná asi 8 měsíců dopředu. A tu svatbu jsme zorganizovali hlavně rychle někde, kde nám umožňují mít prostě ty hosty a být na terase, kde odkud nebudeme vidět pro ty, já nevím, paparáci nebo pro nějaký lidi, kteří by tam chtěli být s náma. No prostě jeli jsme druhý den opravdu po té svatbě, jsme odlítali do Panamy, úplně jakoby náhodou. No takže do Panamy. A dobrý. Výborný. A tam jste nahlásili v hotelu, já si to představu, jak tam vejdete, říkáte, jsme tady na líbánkách? To jsme nenahlásili. To jsme nenahlásili, ne, to ne, ale v jiných hotelích pak jsme se pokoušeli to nahlásit, protože... To je sleva. Ne, hlavně to je takový to svatební apartma. Jo. A oni vždycky takhle na nás dva koukli. Jako koukli, jako a to hodnou. Jako, ale novomanželé, aha, takže velký huronský smích. Ale pak jsme jim prostě je ukecali a vždycky se o nás vždycky hezky postarali. Ale... Takže byla sleva. Jo. Ne, to ale jsme dává na pokoj na nějaký čokolády a vína nebo tak to jsme dostali, no. Dostali. Ovoce. Ona se ta svatba vyplatila. Ale my cestujeme poměrně často, takže ono už se pak ty cesty trošičku jakoby splývají. No. Ale Petr je takovej... Ne, Petr je takovej, jakoby opravdu vejdem do hotelu a že se jako postará a všechno. A do San Francisca, jak jsme jeli, letěli. Letěli jsme do San Francisca a pak taky samozřejmě do Sonoma Valley a napavali, protože tam je to víno, který my máme rádi, tak to byl takový okruh menší. No a v tom San Francisku já jsem zabukovala, protože když bydlím teda jako ve velkém městě a jsou tam mrakodrapy, tak já chci bydlet co nejvýš, abych měla co největší rozhled. To je prostě, to je nádhera, to si to takhle koukám, vyfotím a jsem prostě spokojený turista, že jsem, že jako vidím, že mám, vidím, kde jsem a tak si ukazuju, kde je ta ulice, kde jsou ty památky. No a teď přijdeme do toho hotelu a oni nám dávají klíč 10. patro. Já jsem říkala, ne, já jsem mám objednáno až od 20. výš. Oni říkají, bohužel, ale jako nemáme. Jako zítra se můžete přestěhovat. A my jsme říkali, ale my jsme 2 noci jenom tady v tom městě. My prostě trváme na tom, aby to bylo tak. Ona říkala, ale až zítra, nezlobte se, tak hledala ten pokoj. A
Já jsem říkala, kde je váš manažer? Ona říkala, tak dobře, tak já přijdu s manažerem. Couvala, přišla s manažerem a manažer zase říkal, ne, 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 nemáme, bohužel až zítra. A načež Petr, který stál klidně vzadu. To byla hala, kde bylo snad 100 lidí. Fakt. Jako veliký hotel. A vedle mě se najednou ozvalo, když oni říkali, ne, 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 zítra. Tak Petr řekl, not tomorrow! No! Dominiko, překládej. Ale to bylo fakt, jak když zařve ten starý Zdeněk Štěpánek, jo. Teď to, se to, to byl stop trik, ty lidi stuhli. Jak v šípkový růžence, normálně. Ta recepční se takhle zmenšila. No, ale já taky, protože jsem říkala, Petře, je černá, budeme mít průšvih. Ne. Ne. Jo. Do 5 minut jsme bydleli ve 22. patře. Vy jezdíte na hodně adrenalinový dovolený, co? Nebo pardon, kde to je, kde jste padala z raftu do vody? No to bylo v té Panamě. V Panamě. A to ale se dělá tím... tohle z toho? Ne, ona lelkuje. Jakmile někdo jede vodu, musí koukat na vodu. Jakmile kouká někde, tak ho ta vlnka vyhodí, že jo? No, takže jo, jste no. Lovil tak jela jsem poprvé na raftu, no tak to se stane, že jo, člověk nemá tu zkušenost, takže jsem se kochala, lelkovala, najednou ty peřeje byly a šup a vyhodilo mě to teda do těch peřejí. Nebylo to vůbec příjemný, lekla jsem se, začala jsem se bát o život, ale vzpomněla jsem si na takovou poučku, kterou, nebo instruktáž, kterou nám dávali předtím, než jsme nastoupili do toho raftu. Dostali jsme samozřejmě vesty, helmy, všechno a říkali, kdyby náhodou někdo vypadl z raftu, ale to se nestává, protože to je jako klidný, to není divoký. Jo, bylo to divoký. A nebylo. Tak udělejte, musíte dát ruce takhle křížem na prsa, hlavu sklopit a normálně se natáhnout a takhle nohy do flexu a dělat, že jste kláda. A ona, ta voda vás vynese. Jakmile tam zůstanete, začnete se mlátit, nebudete za chvilku vědět, kde je nahoře, kde je dole, ještě se pomlátíte o kameny. Já normálně vyšvihla kládu, že koukali a fakt za chvilku cítím, jak mě někdo bafne za ruku a vytáhl mě. Takže to jsem byla velmi učenlivá opička a to se mi vyplatilo. No. Tak takhle na závěr, kam se chystáte letos na dovolenou? Na mnoho míst. Na mnoho míst. Jako nebudeme zatím nic prozrazovat, protože jak všichni víme tady, co jsme, člověk míní a prostě život to mění. My čekáme. Máme naplánovanou. Máme. To můžu prozradit. Máme naplánovanou cestu, kterou už jsme museli dvakrát odložit. Aha, jo. Alež tam byl, je to Chile a Velikonoční ostrov. Takže... Už jsme tam měli být dvakrát, takže snad letos na podzim nebo v zimě se nám podaří, že to otevřou ty hranice a bude všechno bez problému, ale když ne, tak na té chalupě si zakutíme, viď, anebo pojedeme někam jinam. Ona vrtačka je taky dobrá věc. To je. No ale já bych vám ty velikonoční, byť teda dneska je velikonoční pondělí, vyloženě přál Velikonoční ostrov, nebo i to Chile. Jo, no, Chile, no, to vínečko víno. A možná do Patagonie. Jako my si vždycky uděláme takovou jako třeba měsíční pauzu v tom pracovním, jako jo. To nejde jinak, jo, takže no. Musíte říct, kdy nebudete hrát, kdy nebudete točit, takže se nám ta dovolená prodraží ještě o to, kdy přijdeme o všechny ty honoráře za tu práci, kterou vlastně nemůžeme dělat, no. Ale furt se nám to vyplatí a je to krásný a to cestování je jedna z nejkrásnějších věcí, jako důležitých věcí. My třeba letos jsme byli na Kostarice a představte si, to je země, která zrušila armádu. No. A země... To je zem, kde bych chtěl žít. Prostě armádu nepotřebuju. Já sice byl jako na vojně, ale u hudby, samozřejmě. Ale... My jsme tam byli zrovna v době, kdy měli nějaký svátek a my se ptáme, jako nikdo nepracoval. A oni nám říkali, no to je, když se zrušila armáda, tak máme všichni volno. To je nádherný. A žijou. Žijou. Pura vida.
No tak já vám opřeju, ať i vy si to krásně užijete, ať už letos pojedete kamkoliv. Ano, děkujeme. Já vám děkuju. Zlatá Arlovská, Petr Štěpánek. Děkujeme. Děkujeme. Další milosti byl Aleš Háma, Dominika Hašková, Barbora Bočková, Zlatá Arlovská, Petr Štěpánek.